Jak vidíš zápasy venku, který vás teď čekají, jak by si stipnul Admiru a Brzany? No tak já typuju 6 bodů, ale tak to chci jenom a chceme všichni, ale bylo to těžké utkání oboje dvoje. Admira ta vlastně prohrála jenom s jednama, že jo, do teďka, tak bude to těžké utkání a co bude dál, tak to je ještě 14 dnů, to je ještě dálka. Mohl bys pozvat jako jeden z nejlepších hráčů naše fanoušky, aby přišli podpořit? Tak doufám, že přijdou, protože jestli někdo na tomhle fotbale byl nebo vůbec, jestli nás někdo sleduje, tak musí uznat, že hrajeme dobrý kombinační fotbal a že nám nevadí, jestli hrajeme doma nebo venku, takže určitě přijďte. Hrajeme teď dvakrát venku, jak vidíš naše naděje, jednak na Admiře a v Brzanech? Tak na Admiře je to derby pražský a pokud předvedeme takovýhle výkon, jako jsme předvedli teď poslední dva zápasy, tak si myslím, že to nemusí být špatný fotbal i pro diváky a říkám derbíčko a chtěl bych, aby prostě diváci viděli dobrý fotbal, vypadali nějaký góly, aby to bylo zajímavý pro diváky hlavně.